No, tež o tě baníka. Tak já znám ještě jednu na způsob Niagaria. To co Renata úplně, jak tam byla naprána, jak obsluhovala, jak úplně tím. Já tu Dala Martinovi 2 kusy. V kulatých kriglech. Říká, Marto, máš tu pivo, máš tu 2? Na tě asi moc. Děkuji. No, to by se zase, no. Na koho myslíš, když má službu, nebo? Tam tu jinou. Na suchara. Ostrava gol. Jo. Ostrava gol. Ostrava gol, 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 gol. Hezký jen ty barvy záři. Já jsem se říkal, tu je naprána. Ty barvy záři, ty zalimo, ale víš, co to je? To je černoská... Takže to hodíš do ohně, Kalo. Já už nemůžu. Marka, dáme ruku. Není to boj, bej do prdele. To je autorská píseň. Dajko, můžu ho zabít, bude ti to vadit na 5 minut? Děkuji. Autorská píseň. Tady poklad. To je To ti vrátí mají do kama. Pojď si jak dobrovolně. Mátem bod, Čavi, namaluj se na čedocha tam. Dane, může... Ale mluv to šo? Dani, Čavi, to mi taky zpívá. Martino, Španělské tango. Martino, Martino, To bude video. Zube, to bude video. No jo. Teď mi se, že jsem nechal chuďaky doma, no. Chuďaky jsem nevzal, víš, jsem říkal, no nakonec se bude takový standard. Dělám video, Marto, hele. Furt fotím opilou. Marto, standard. Dělám video. Šupa. Když už tak tady naspívám. Tady španělské tango. Musím asi mít nějaké nekrytky. Pěsku. Mělo jen tak trochu číst, v ruce držel dátový list. A v ruce že mě houpá. Černí ptáci ustelou postel nebeskou. Nedá ptáci sehnat holku nehezkou. Mírnej derek s mírnou hlavou. Vši často mění v alkohol. Tam Karviné, Karviné. Zase točím. Mírnou hlavou. Paparazzi, vole, fakt. Jo, ne paparazzi. Hej, hodí po tobě kamen píše. Je tam, tak to je krásné. Hodím po tobě kamen píče. Já to vykryju. Co? Ty smrkáš do kapesníku, to je divné. No vůj dajky, ne? Havrský způsob neprošel. Vy jste dostal facek. Aspoň někdo. Kdo se bojí, se nevsíní. Úvahy, vole. No tak ty strat nebudeš, protože ty se bojíš. Kdo se bojí, se nevsíní. No, ty tam strat nebudeš. Ale u Markety, jo.
Moja babka říká. Ale kdyby si mi dal aspoň někdo Já natočím jí ty nohy od toho stolu, vole. Ty znáš švrkl, ne? Tady ten vocas, vole. Čavy. Skutečně. Znáš švrkl? Koho? Švrkl. Tu hospodu? Ne, hospodu. hospodu. Švrkl. No ne, už jsme se o tom včera bavili, ne, neznám, já tam s tama nejsem, no, říkám, Komu dobré, to bylo nic první, jo. ne, ale je upřímný, ne, to se cení. Pane bože, tak je to normální věc, ne? Jo. To je jasné snad, že si každý hodí. Počkej, Já děti jsem taky? Tak to nevím, jak ukázal asi. Víš co? Oni odbočujou bokem, Ale tak já nevím. počkej, ty nevíš, to musíš vědět, ne? No jestli to zprovozní, já to můžu večer pustit. Jestli to je už všechno. Na kazetě, bo to mám ani taky šňupák, víš, jako to by mohlo být. Jo, si to stále srandal. Tohle patří ke mně? Ano. Já zdechnu. A co, proč to řešíš? Já teď nechám do trávy, tak Když to se opíte, ježišmarja, teď ho neví. To je fajn. tady jde si potřeba punkturu. Punkturu? Vždycky ruku tam, já ti viděl toho ďábla. Ďáble! Vyskoč z té hlavy! Vyskoč! No to jsi mi teď teda pomohl, jako to je jasné. Nej, neboj uši, vole! Ty jsi blbý! Tady ten bude mít druhou ruku. Druhou ruku. Já to On jsem ti měl předtím. nepomůže, prosím. Pomůžu. To napila jako. Málo, no, málo. Máš ty body strašné, no máš. Ne, ale jo. Co? Chybí tady úplně některé body. No, tak nějaký bod mám, no, ale tak... G-bod, já myslím, že... G-bod najdeš... To je mýtus. Market, víš, že najdeš G-bod? Já jo, ale aby vy jste to věděli. Třetí řadek klavesnice mezi F a H, vole, to je jednoduché. To je pravda. To bylo dobrý bod. No každý na tebe sere jako kuře. Tam se posadil, tak si to zdvihni. Podrž to. Ne, podrž to. Podrž to, ty. Jardo. No, máš to tam. To asi nepomůže. Pomůže ti to. Podívej se. Jo? Zamačkám. Neboj se. Jediný. Já Matěj, teda to bylo gesto krásné. Tobě pomůžu, ostatním ne. Ale jo, Oni na mě sedou. To je ti teda zabít, počkej na operaci, vole. Tak my jsme tě nechali v rámci bezpečnosti tam, víš, jako tak, že tam si nemůžeš ublížit dál. Já jsem vnímal kamen. Tak je dobrý. ještě jednou. Chtěla chvalit, ale... Ještě jednou a to tě přejde, uvidíš, jako to je A proč tutovka. tam, jako do toho místa? No to já nevím, to tady dáme, no. Tak musíš vědět něco o tom, ne? To jsem to četl, viděl jsem to. To musíš, když někdo takhle zmačkne nějaký bod a tohle... No, nejvíc bodu je na noze. No to jo, to vím, na patinku. Tady je bod na bolestní A a máš to. to. A počkej, kdo je třetí a musí...